Jmenuji se Martin Matějka a jsem zaměstnancem společnosti Colsys. Fieldwire nám umožňuje rychlejší, jednodušší a v podstatě srozumitelnější načítání vlastně skutečnosti na jednotlivých stavbách. Tím, že to je jednotná aplikace, která je přístupná z jakéhokoliv místa, tak vlastně nemusíte být ani v kanceláři, nemusíte být přímo ani na té stavbě, ale díky implementaci těch jednotlivých fotografií a ten výkres, který přesně v souvislosti s tou fotografií zachytí to konkrétní místo, je tam úspora na dopravě, je tam úspora na komunikaci, je tam úspora prakticky ve všech případech. Díky tomu, že ten systém je intuitivní a řekl bych, že snadno pochopitelný, tak během několika desítek minut jsem byl schopný je systémově využít ke své práci. A díky tomu, že ten systém je dost přehledný, je online, tak jsem schopný z kteréhokoliv místa dostat potřebné informace o této stavbě, co zde probíhá, kde vznikají více práce, kde se mění projekt. Jsem neustále informován o tom, co se tady děje. Tak, jak si člověk dělá dennodenní pochůzky po stavbě, tak prostě se může podívat, zanést další poznámku, zaúkolovat lidi, podívat se prostě, jestli jsou ty věci provedeny tak, jak mají být podle projektu. S úkolama se můžeme pohybovat někde kolem 300, tak jak prostě stavba běží a postupně odhalujeme různé věci, které je potřeba trošku pozměnit. Samozřejmě používáme priority těch úkolů, ověřování, dokončenosti a právě vedení více prací. Máme tam ty aktuální verze vždycky. Máme v tom celkem přehled, si myslím. Jako systémový integrátor zpracováváme poměrně hodně velký objem dat a kontrolovat si vlastně postup prací, jestli stíháme plány, jestli stíháme zadání od investora, různé změny projektů a podobně. Můžu si to vlastně s hlavním stavbyvedoucím koordinovat přes telefon v rámci toho programu. Vlastně to, co beru jako největší plus, je přehlednost a jednoduchost jednotlivých postupů. I hodiny týdně mi to určitě ušetří. Pokud umíte napsat zprávu ve WhatsAppu, tak to navázání na ten software bude hračka.